Prostorová geometrie, cvičení 3, přečteme si zadání. Místo písmen doplňte chybějící počet teček. Takže tady je rozbalená hrací kostka a než se do toho pustím, tak jsem si vzpomněl, že na straně 21 byla taková moc šikovná animace, video, které nám ukázalo, jak se kostka rozkládá. Tak. A zase skládá boční strany nahoru. Tak a tou čtyřkou zavřít. Výborně. Tak už mám zase představu. Tak se na tu kostku podívám ještě jednou a zkusím si představit, jak se skládá. Takže tady ta šestka ta se zvedla a mám tuhle tu čelní stranu. Když zvednu tuhle tu stranu, tak to vypadá, že tady by mohla být ta, a to Ačko, že by měla být čtyřka. Tohle to jsou další boky a tou pětkou to takhle přiklopíme. No ale teď vidím, že vlastně proti té čtyřce je to druhé hledané políčko a jak to vypočítá? Já už vím. Já už vím, pro to se dá vypočítat, protože protilehlé strany ve správné kostce mají vždycky součet kolik? 7. 1 plus 6, 2 plus 5. Takže když tady na Ačku, tady jsou ty 4, na Ačku jsou ty 4, tak z druhé strany, takhle, to je ta strana, co není vidět, musí být no, do 7, 3. Je to tak? Podívám se na řešení, sám jsem zvědav. Je to tak. Podíváme se na B a uděl... neuděláme. Víte co? Pěkně si to představte sami. Tohle se takhle zvedne, takhle se to zvedne, takhle se to zvedne, takhle se to zvedne a tímhle se to přiklopí. Tohle vidíte tady, tohle je takhle z vrchu, no a už jsem vás, vám hodně napověděl. To zvládnete.